Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry Far Cry New Dawn. Dneska mám jednoduchý, prostý plán. Nejdříve půjdeme na tady tu misi rybičí rybičky. Hned potom nás čeká stanoviště signální bod. Potom máme tady příběhovou misi Skleněný duch, ale předtím se zastavíme za Nanou a zjistíme, jaké je vedlejší mise. A aspoň si s ní pokecáme, po případě tu misi uděláme v příštím díle. Rozhodně, ale se dostaneme dneska sem k tomuhle. Jdeme na to. Ať to stíháme všecko, tak musíme rychle, takže co tu máme? Ha, vystražný vzkaz, tak... Tak jo. Před chvilkou tady odsud vyběhl týpek, co hořel. Je ten zbojník. Highwayman. Někdy tady umřel. Řekl bych, že se vypařil. Už tak trochu zahořel. Takže jdem dolů. Tady budou ještě nějaké pastičky nebo tak něco. Takže vzkaz přijde dělané, tak naposled ne, ty dveře nevyměním. Okay. Rybičky. Co to bylo napsané? Tady musí být někde nějaký, nějaká nápověda. Běž do baráku, v podstatě to tam máš na stříbrným podnose. OK, lady. If you say so. Jinak otevřel jsem si rybářský prut, kdyby ho náhodou potřeboval. Nevím, kdy budu lovit ryby, ale bude se to určitě hodit později. Dobře, já. Skunk. Zkaz přítele, do prdele s Kajem. Mám na paci lepší věci, než mačkat šulíky na generátoru a sledovat, jak s sebou ty blbý ryby škubou. Prostě mi řekni, jaký je správný pořadí. Zelená, červená, fialová, šedá, modrá, žlutá. Tak schválně. Ale. Jsme to... Zelená... Červená... Byla to šedá nebo fialová? Tak jinak. Ještě jednou. Do hojzlu. Ta ská je pěkná trubka. Se ani nedivím, že ho to tak sere, komu by to bavilo. Zelená, červená, fialová, šedá, modrá, žlutá. Zelená, červená, fialová, šedá, červená, fialová, šedá, modrá, žlutá. Zelená, červená, fialová, šedá, žlutá, modrá. Počkat. Blbost. Zelená, červená, fialová, šedá, modrá, žlutá. Zelená, červená... Do prdele, tohle je složitý. Můžeš skočit?
Watch out for that beehive. Watch out for the beehive. Aha. Tak nic. Myslím, že jsem našel usmažený dina u dveří. Cíval jsem na něj dobrý 10 minut. Ani nevím, proč jsem byl prostě udávání. Mě smutá. Pohodila jsem ho do nejbližší větší kaluže, abych si neničila zadaní. Dylan, son of a... OK, to bychom měli. A jdeme dál. Ještě, a počkej, ono tu jsou ještě dvě tyhle věci. Nic jsem to tu vybral. Uvnitř, že bych něco nechal. Sakra, jestli se nechce pro to vrátit, kde jsem to mohl nechat, ten loot. No. To asi je jedno, asi se pro to vrátím, teď se mi to nechce hledat. Takže jdeme sem, jako stanoviště. Okidoki, tak jo, viděl bych to tak, že to nějak napadne. Tam je anténa, to musím zničit. Jako fakt? To nechám na Jeromovi, on to vydrtí všecko sám. Se jim potřebuji nafarmit nějaké killy. Nevolá tady enforcement, zvypl se vám to chujdi. Jo no, to jsem byl já, zlato. Hell yeah. Keep up, baby. Nejvíc swag, ty vole. Luxusní ty vole trenýrky. To je nejvíc MLG Pro. A ne hlášky z roku 2012. Skladiště, ha. Yeah, sure, I can do that. Tak jo. Máme tu zbraňový pong. Další na řadě je Nana. Puška s tlumíčem, to by se hodilo. Ale do... To můžu odemknout přes Ubisoft, to z nějakého důvodu mi to furt nejde, to je jedno.
Tohle jsem chtěl. Tak jo. Jdem za Nanou. Naší báby se sniperkou. Zjistíme, co potřebuje. To je hned tady někde pod kopcem. Jo, jo, no to je na F-ku, ne na E-čku, jo, tak to jsem netušil. Taký jump, ty vole, jak jsem zlomil ty nohy. To je v hajzlu, ty vole, to mě poser, toto. A nevím, jak si zkrátit cestu dokonalým způsobem. Hele, další, ty vole, je člověk, co kempí na tom. Jako bych tu nebylo dost, ty vole. Kde mám kulomet? Největší styl, když přiletí s kulometem. A ne, Schwarzenegger style. Kde je ten chuj? Ty ve, Jerome, ty jsi slabý. Kde jsi ještě dlouho? Už tu dávno kosím sám, ty vole. Na ní nové bydlo. To je Nano. Are you crazy or something? Holy shit! Když mi mám ustřelila moje pipí. Jsi blázen? Nebo tak něco? Tak co máš? I know what you're thinking. She's got the body of a 30-year-old, but a face like a scrotum that got left out in the sun. Co to sakra? Whether you believe it or not, you're looking at the best shooter in what's left of this miserable planet. You can call me Nana. Nanny. You're here looking for a partner to teach those no good highwaymen a lesson, then I'm interested. Oh, but you don't get my help for free. I set up a shooting range out here to keep my skills sharp. Show me what you're made of. Show Impress me me what you got. Tag along while you teach these masked whippersnappers a thing or two. Ten pocit, když jsem teď zrovna vyhodil ty vole tu sniperku. Ježíš, ono to je cutscéna dokonce? To si neděláš srandu. Střel to do jakékoliv helmy, tak začne první kolo. Ty helmy jsou to, co svítí všechno. Jedna je tady vpravo, jedna tamhle, jedna je tamhle vzadu. Kolik mám nábojů? Nekonečno. No jasně, že mám nekonečno nábojů, ale taky potřebuji zásobník, baby. Ano, kde je ta poslední? Like seriously, dude, ježiš, ono ještě tamhle. Ta byla pěkně v hajzlu, ty vole. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. O, vážně. Pěkný trik. Pěkný, pěkný. Ty jde říct, kámo. Pěkný, pěkný. Já se zmu svůj luk zpátky. Že jo? Tied up in a tree and left for the bears. You're a damn good shot, but I got something for you only I could crack. You climb up that silo and wipe your feet, mind you, and get a better vantage, nice and high. I'll send up some balloons as targets.
You wouldn't believe the squeaky wheels I had to grease for the helium gas. Impress me and hit the balloons as they go up. In all the years since the dust went up, I'm the only one that's been able to get them all. Říkám, že mi to ten luk zůstane. Takže říkáš, že balonky, jo, které si dokázal za celou tu dobu sudat jenom ty, ha? To bych si měl asi dát jako trochu majzla, že to použít asi nedám. Stará babě je dost drsná. Takže s Nanou někdo bydlel, nebo si to aspoň myslí. Zajímavý. Že by crazy woman? Chuomen? Tak jo, to mě zajímalo, co teď dá. A hlavně odkud to poletí. Tak jo. Nalevo, napravo. Já si nemůžu hnout? Kolik je? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. OK. Co, rychle se přesunuli ty kokos, jsem nestíhal. Tamhle jsem nechal loot. Mě řekla kiddo? Damn woman. Shit. First things first, I want my bow back. And this loot, of course. And now, where the hell are ya? Holy shit! Co děláš tam nahoře, zlato? Teda zlato, počkat, moment. Wait a minute. To jsem neřekl. Babi, co děláte tam nahoře? Ať si nezlámete nohy. Jak jste se sem sakra dostal? V Makovici. Aha, to bude moje hlava. And when there's too much spark, oh, that's how you get wildfires. How about we try something seriously trickier? After all, balloons and helmets don't shoot back, now do they? Oh, try this one on for size. Whenever I find something useful out here, I look over my shoulder. Oh, sakra. Luk mi tu počká. Ale do prdele. Jo. Pěkný. A kdybys mi to řekla dříve, možná se i připravím. A hlavně, že to na nás posílají dvoulevelový ty zmetky. Ne? Chci přestat hejbat, ty parchante. Ty vole. Auťáky? Ty vole. Jo, oni nám střílí totiž ještě tady odsud. Hej, ale zazuji mi aim tím, jak do mě střílí, to mě sere. Já, víš, co bych nechtěl? I když, počkej, to byl šíp? Ne, to byla tady ta... Ha? Ty. To je pěkný.
Ona si jako si jela dolů v klídečku, ha. Víš, kolik dobrou lootu tady je? You make me feel warm with hope for the future and all that bunk. Gotta admire them that can improvise in a tight spot. Cause courses is easy. Targets that don't scurry around are honey cake. Now, moving targets, well, loud, rude, hyper-violent, disrespectful hooligans. Those are some targets. You, boy, you're sharp, quick-witted, and a lightning shot. Quite the combination to have in a respectful young person. I don't see it too often these dusty odd days. Everyone needs someone looking out for them out here. Even me, once in a blue moon. You consider me part of the family. I'll look after you, kiddo. Maybe I'll collect some more highwaymen skins for the quilt I'm making. Oh, you'll never know if I'm kidding. Oh, wait a second, huh? Ten tenhle sračky, ty vole, radši bojíte jako normální ženský, ty vole. Jste dvě na jednoho, tak to myslím, že bylo docela férový, ne? 1v1, 2v1, to zní férově. Ať nebrečíte, že, furt, že vás furt někdo pro toho voje bava. Takže, lišku serem. A jdem na hlavní úkol. Je tu někde kára nějaká? Jo, přímo přede moje čtyřkolka někde. Vlastně jo, borci tu přijeli ty vole na svých tých, že? Hračka. Moment, já mám jít? Koho mám? Postava? Seznam, tak. Dina. Zbudrátkyně zbojníků. Dobrá. Oh shit. Děláš srandu? Tak srad na to, ty vole. Má smůlu. Jedem ke starému železničnímu depu. Musím to tam vydrtit. Myslím, že mi to neukazuje žádnou mapu, nic. Nebo směr vůbec jízdy, to je docela nic. Naštěstí se tady umím poradit, kus. Já jsem nejlepší zalesák. Uí! Ah. Oh shit, shooter. Whenever you get to the train yard, have a look inside the freight cars. That's where the highwaymen stash the shit they've been taking from us. That's where you'll find my gun. Your gun? Hell yeah. I want that gun. Já mám zase tu pušku, protože jsem si zapomněl z jídlu. Rý! I'm sorry. Going in. Tadle hračka. Prvotřídní materiál. Toho máte dokonce víc. Ježiš, mě to za... Pane bože.
ricochet. That'll help you get the edge on anyone using cover. Jinými slovy, tohle je... Perfect against those shielded fuckers too. Tohle je strašně drsná corned gun. To už jsem zjistil. Stačí mít úhel a máš všechno. Oh, hey there. Čeli, vole. Oh, skunkové. Medvěd? Nice. You're gonna die, boy. You're in fire, you know that. Keep an eye out for control. A lot of traffic in and out of that place. Boom. Sweet kill, baby. Jo, tím to nejde. No, co to? Nice. Jerome dokončil svoji misi. Co to znamená? Že zabil 15 bojníků. Ještě mi... Jo, mají 16, potřebují jich 40, pak svičnu zase dál. Máme taky divokého psa zabitého. The Lord has my hand. Oh, what a bitch. Máš koto už zasekli v žaludku, což poho. Hej! Já musím ukrát všechny materiály, až potom se začnem hnout. Aha, a já, že co se tu děje. Není problém. Poslední je ten přede mnou, ne? Který... What the hell? Jo, oni to odpálili u mě těsně. I'm hurt! Damn bro, I'm hurt too. Like, damn, it hurts. I'm down and I'm dead. So what now? You think you better? Myslíš si, že jsi lepší než já, protože jsi mrtvej? Oheň působí zranění v čase. Ne. Whenever you get to the train yard, have a look inside the freight car. That's where the highwaymen stash the shit they've been taking from us. That's where you'll find my gun. Don't forget to grab the materials. We'll need that stuff if we're gonna push back against the highwaymen. I'm moving. Those saws will cut through just about anything. Whatever they don't cut through, they'll bounce off of. Use metal surfaces to ricochet. That'll help you get the edge on anyone using cover. Nice. Oh!
Nice. Tady je zase medvěd. Musím najít ten poslední ten. To bude von, ale jak se k tomu dostat? Už to vidím. Hop. Musím sjet dokonce. Oblasti průzkum. Ne. Ty jsi takovej debil. Proč jsi si jel až... Whatever. Ale vážně, jak se nahoru dostane, aniž by on udělal nějakou chujovinu? To se musí dát vyskočit. Získy zpět. Ne. Střechou. Já už jsem dán, už jsem tu vyjebal celé. Ještě jsem tu ale nechal všechny ty kolečka, protože mi je to zebralo, jak jsem tu celé vytal. Chci zpátky své kolečka. Hej, what up? To nás to fakt všechno ztratilo tím, jak jsem chcípal, to nasere. Že jsem to měl všechno vyzbírané, teda skoro. Ještě jedna mi chybí a to zase nevím, kde je absolutně. Tak jo, kde ty jsi? Hned tady bokem. Tam se dostanu na hned jenom. Myslím, že fakt čiklo to poslední kolečko někde tady. Kdyby bylo. Tu někde je, jenom ho nevidím zase. Uvnitř je to, ne? Takže mám plno všeho. I like that. No tu je ten média. A že tu všichni vyvádí k mýmu. Jak se to minule objevila, furt tu je, tak vidíme. Už to chápu. Takže kde je? Grace. Tu čeká se svou károu. Zničenou károu. Já vím, že jo. Smack those highwaymen right in their mouths. Keep the gun. Like I said, my eyesight ain't what it used to be. Figure you'll get more use out of it than I will. And those supplies you collected, that stuff belonged to the people. Invest it back into the community. The folks in prosperity will make the best use out of whatever you can give them, me included. You heard right. I'm headed to prosperity for good. You and your friends ever need training, you come see me. Take care of yourself. Thanks. A tím máme skleněného ducha. Splněného, jinak taky řečeno Grace. Další specialista. Zbývají poslední dva. Hustý. All that good shit. We stole fair and square and somebody had the audacity to steal it back from us. Now we have to go out and take more shit from you people, only this time we won't be as nice about it. Blé. Stupid house. Mám když jsem další výzvy. Ne. To je jenom pilomec odemko. Však tenhle pilomet už mám, takže se odemko vlastně ten druhej typu, nebo tak něco. To je jedno. Protože to bude širá, pánové, děkujeme za sledování. Příště... máme... Co dáme příště, tyjo?
Co je další hlavní mise? Jo, příště si vylepšíme prosperitu. Asi, na nový level, i když to bych mohl ještě stihnout rychle. A ne, uděláme to v příštím díle, vylepším prosperitu. A potom bych to viděl, že půjdeme možná po stopách pokladů a zachráníme Nika. Což je jako docela dobrý plán, vzhledem k tomu, že teď nemám ani žádný hlavní úkol. To mám vylepšení prosperity, takže jo. Vylepším prosperitu, tím se animace posune na nový level a my půjdeme pro Nika tím pádem potom. Jo, to bude pro dnešek vše. Děkám za sledování, pokud se vám video líbilo, jako vždycky ohnujte komentem, lajkem a tak podobně. A u dalšího dílu zatím čus.